No, tak ta zkratka sama o sobě, to prostě vyjadřuje, myslím si, že dost stručně a přesně. Je to vlastně sdružení nás autorů, který jsme si založili, nebo lépe řečeno, byli to naši předci, předchůdci. OSA, tedy Oči svatého Amadea, to jsou známé pilulky, které pomáhají nám muzikantům dobře spát a soustředit se na tvorbu, ale tak to každý ví, ne. Upřímně si ani nedovedu představit, co by se dělo, kdyby OSA nebyla, protože každou písničku, každý text, co napíšu, tak sleduje a dělá tracking za mě a já se můžu věnovat tvorbě. Pokaždé, když napíšu pro někoho píseň a ta píseň třeba hraje v rádiu, tak ona má za úkol a dělá to dobře, postarat se o to, aby ta moje práce byla ohodnocena. Kdyby OSA nefungovala, jo, tak prostě skladatelé, textaři, v podstatě i nakladatelé, tak jako bychom přestali asi existovat. A je to prostě přirozený život a běh, že když člověk něco napíše, když vlastně existuje něco, k čemu má duševní vlastnictví, tak prostě chce, aby ta věc byla řádně spravována a to ta OSA přesně poskytuje. Když si potom tady tu vaši píseň někdo prostě přesně někde stáhne z internetu, tak je to, já nevím, jak kdyby si někdo prostě půjčoval vaše tričko bez jako vašeho vědomí a nosil ho. Možná jako underground a tak má jako svoje pravidla, ale na druhou stranu já se živím jako autor, napsal jsem spoustu písní, které podle mě dělají lidi šťastnými a nebylo by to bez toho, abych za ně dostal zaplaceno a v zásadě měl co jíst, takže já vždycky říkám, podívejte se mi do očí a řekněte mi, nedělej svoji práci. A já bych vám řekl, ale já chci dělat svoji práci. A ty granty OSA a tohle, to je super, protože státní granty úplně nefungují teďka, takže to je skvělý. A ta ochrana autorských práv je taky důležitá, protože streamovací platformy a tedy, takže tak jako chránit a pomáhat. To tak viděl. Je to vlastně standard úplně v jakékoliv zemi. V podstatě každý z nás to užívá a bez toho už to dneska ani nejde dělat.